Pánové, vítejte na Grafenbergu, na místě, kde se zrodila vodoléčba a kde jsou nejkrásnější české lázně. Dovolte mi, abych představil moji kolegyni, paní doktorku Soniu Šulákovou, která nám dnes odmoderuje slavnostní zahájení spolu se mnou a popřejeme vám krásný začátek dnešního ceremoniálu. Vážení přátelé, dámy a pánové, krásné odpoledne. Já vás tady taky samozřejmě vítám, nejenom jménem svým, ale jménem nás všech, kteří se podíleli na tomto slavnostním zahájení lázeňské sezóny. Já jsem ráda, že mě i dnes bude doprovázet magister Tomáš Rak, obchodní ředitel Vrznicových léčebných lázní. Ještě jednou vám všem krásné odpoledne. Letošní ročník je z mnoha důvodů významný, protože nás přivezla krásná lokomotiva. Vy, co jste byli na nádraží, tak mi dáte zcela jistě za pravdu s názvem Šlechtična, která slaví letos 70 let. Krásná žena v tom nejlepším věku, jak říkal náš kolega Michal, mládne, výkon je čím dál větší. Takže to byla 70. Šlechtična. Město Jeseník, náš významný partner, slaví letos 750 let. A my, Soni? Ano, a zahájení lázeňské sezóny pokračuje už po 170. v pořadí. Takže spousta krásných kulatých výročí. Já možná bych si v této chvíli pomohla takovými pragmatickými slovy, protože Albert Einstein kdysi dávno řekl, že život můžeme žít pouze dvěma způsoby. Tím prvním je, jako kdyby zázraky neexistovaly. A tím druhým, jako kdyby všechno byl zázrak. A já si myslím, že je zázrak, že jsme se tady všichni sešli a že jsme se dočkali těchto krásných výročí, které dnes společně oslavíme. Zcela určitě. My začneme ceremoniálem, protože vy, co už slyšíte, tak možná zdáli, slyšíte krásné rytmy dechového orchestru mladých, unikátního souboru, který procestoval celý svět, šíří nádherné jméno městu Jeseník, Olomouckému kraji a České republice v zahraničí, a zrovna tento dechový orchestr odstartuje náš ceremoniál spolu s mažoretkami a poté, doufejme, přijede i Vincent Vrznic. Budeme na něj neuvěřitelně čekat. Já doufám, že ho všichni potom přivítáme také potleskem. A já jsem ráda, že zase máte tady v Jeseníku objednané počasí. Tak věříme tomu, že nám to vydrží a že opravdu předpověď meteorologů, která byla taková, že dnes bude pršet, vydrží alespoň chvilku během našeho slavnostního ceremoniálu. Já věřím, že určitě, protože počasí je to klíčové a my jsme se modlili moc, aby nám to vydrželo. A já věřím, že díky přípravám, díky práci, kterou jsme tomu věnovali, a hlavně bych chtěl poděkovat také zástupcům města Jeseník za výbornou spolupráci při přípravách letošní lázeňské sezóny a samozřejmě také všech akcí, které dáme dohromady. Takže si myslím, že to počasí zcela jistě vyjde. Počasí vyjde, program, který na vás čeká už za malou chvíli na hřišti v rámci májových slavností města, tak je také velkolepý. No a vy už možná v dálce slyšíte orchestr, taky uvidíte mažoretky ze základní umělecké školy. A já si myslím, že se máme všichni na co těšit. Určitě, a vy, co budete chtít odjet zpátky do Olomouce, tak neváhejte, protože v 16 hodin 35 minut odjíždí opět krásná šlechtična po nádherné trati českého Semmeringu do Olomouce s návaznými spoji. Takže vy, co jste si udali výlet z Olomouce, tak věřte, že vás nemine zahájení, krásné vystoupení Kristýny a samozřejmě také krásná cesta zpět. Dámy a pánové, pojďme společně přivítat a vyhlížet dechový orchestr mladých základní umělecké školy Jeseník pod vedením Tomáše Uhlíře. Já jsem byl moc rád, že jsem dostal pozvání na tuto akci, protože taková koncentrace lidské krásy a krásy prostředí, přírody, je lázně jako takové a vůbec tady ta scenérie, na kterou se dívám, teď promiňte, nemyslím vás jenom lidi, ale to, co je i za vámi, tak to každého musí nabíjet a proto si myslím, že lázně jsou právě na tom správném místě. Mám také radost z toho, že Olomoucký kraj se mohl svým dílem, i když třeba ne tak zásadním, podílet na tom, že se tady dneska potkáváme. A já věřím a slibuji, že pokud bude zdraví dá, tak budu za vámi jezdit pravidelně na takové.
Žofí a Vincence Priznice se svým doprovodem, aby přišli k nám. Dámy a pánové, Vincence Priznice svůj chotí. Vítejte. Vítejte. Cestu jsme měli krásnou, dojalo mě, kolik tady v nás přišlo přivítat návštěvníků a klientů. Stavět něco takového jako lázně, já jsem mu řekl, no to víte, já jsem měl jedinou školu, jenom přírodu a ten svůj selský rozum. A to si myslím, že je základ všeho a myslím si, že už nás nic lepšího asi nepotká. Učí se od nás léčit. Jste se na 170. zahájení vaší lázeňské sezóny. Děkuju za krásné květiny. Ale já si myslím, že my určitě už za malou chvilku přistoupíme k dalšímu bodu našeho programu a budeme si všichni vychutnávat to nádherné sobotní odpoledne s datem 13. května. Určitě teď nám zahraje poslední píseň Dechový orchestr mladých a my se společně s našimi hosty a vámi všemi návštěvníky přesuneme k Reinholdově fontáně, kde bude probíhat žehnání pramenů. Swing Dixieland Band armády České republiky. Kromě toho tam na vás čeká vystoupení zpěvačky Kristýny. To by mělo být okolo 15. hodiny a 15. minuty. No a ten program bude velmi bohatý, protože na vás čeká třeba také Zumba Show. Čeká na vás ABBA Revival Band. Čeká na vás večer o 9:30 velkolepá ohňová show. Bude toho opravdová spousta, tak si to od 14. hodiny určitě nenechejte. Tam byl jsem teda požádán jich požehnat to pramenu. Prameny jsou z života a dárce života je Bůh, proto se rád ujímám tohoto úkolu požehnat pramenům všem, které tady jsou, aby ti, kteří přicházejí, nacházeli tady zdraví duše i těla. Podleme se. Všemohoucí věčný Bože, stvořil si vodu a při různých příležitostech si ukázal. Děkujem panu Páterovi, panu Kazimírovi. Nám v tuto chvíli vytryskl pramen života zde před Priznicovým sanatoriem. Myslím si, že to finále vyšlo stejně dobře jako vašemu předchůdci. A kdo by měl zahájit letošní 170. lázeňskou sezónu, než poslední slova během dnešního odpoledne budou patřit předsedovi představenstva akciové společnosti Priznicovy léčebné lázně a přichází Michal Gaube. Děkuji. Přátelé, já myslím, že vše bylo řečeno, takže tímto krásným aktem považuji letošní 170. lázeňskou sezónu.
Připijme na zdraví, připijme na zahájení 170. lázeňské sezóny. Ať se vám tady líbí. Ale ona říká, to je kvalitní dřevo, že jsme to víc, že i ruky mají dřevěné, ty runy. No. Já vezmu od něj i tenhle tomu maila a ona si to pak pošle, jo? Ten zůstal nahoře tam ještě s tím hromadem za Jouku.
Jak voda.